Vydavatelský dům Mladá fronta se svou více než 60letou tradicí patří mezi nejvýznamnější a největší podniky svého druhu v České republice. Dlouhotrvající prosperita a dynamický rozvoj stojí mimo jiné na pestrém portfoliu titulů, kterými se toto vydavatelství prezentuje. Za cílovou skupinu můžeme v souhrnu označit prakticky veškerou populaci. Produkty Mladé fronty zasahují bez výjimky jak nejmenší čtenáře, tak jejich rodiče i seniory. Najdeme tu deníky vydávané v masovém nákladu, silné lifestyleové magazíny, stejně jako specializované časopisy určené profesionálům z nejrůznějších oborů. Jedním z nejmladších, zároveň však nejslibněji se rozvíjejících titulů z produkce Mladé fronty je týdeník Sedmička. Multiregionální Sedmička se profiluje jako rychlá a zároveň kvalitní spojnice mezi vámi a okolním světem. Velmi moderní a zuštěnou formou vám přináší ty nejlepší informace. Jako největší výhodu Sedmičky spatřujeme právě v její regionalizaci. Ve více než 100 městech, celkem 29 mutacích, si můžete potom přečíst ty nejzajímavější zprávy právě z vašeho okolí. Když tomu přičteme fakt, že Sedmička začíná podnikat v roce 2009, tak 29 flexibilně pracujících redakcí můžeme brát jako nesporný podnikatelský úspěch. Zázemí týdeníku tvoří výborně fungující kreativní tým, složený z více jak stovky novinářů. Jejich kredit je úměrný dosavadní dlouholeté praxi. Svoje zkušenosti sem tito redaktoři přinesli z dalších renomovaných periodik. O obsah se v Sedmičce stará více jak 100 novinářů, kteří patří v té regionální žurnalistice mezi špičku, mezi profesionály. A tito lidé sedí v 29 redakcích po celé zemi, od Ostravy až po Most, od Liberce až po České Budějovice. A v těchto 29 redakcích se schází veškeré informace, které později putují do všech mutací Sedmičky. Samozřejmostí je internetová podoba listu, kterou denně aktualizujeme. Propojení s mapou zajišťuje čtenářům okamžitý přehled o tom, kde v jejich okolí se událost stala. Ale nejde jen o seriózní, čtivě podané zpravodajství. V Sedmičce najdete všechno, co vás zajímá. Reportáže, rozhovory, názorovou stranu, informace z kultury a sportu, tematické rubriky o autech, vaření, zahradě a tak dále. Nezapomínáme na televizní program nebo předpověď počasí, vždycky zbude kousek místa i pro nejmenší čtenáře. Existuje ale ještě jeden významný pilíř, na němž stojí fenomenální úspěch Sedmičky. A tím jsou inzertní možnosti týdeníku. Základní filozofií Sedmičky je její regionální zaměření reklamy. S těmi 29 mutacemi napříč celé České republiky dává Sedmička ideální možnost komunikovat se svými cílovými skupinami v jednotlivých městech. Ať jste třeba malým živnostníkem, který má malou firmu na zpracování dřeva, anebo velkou společností, která má pobočky napříč celou republikou v jednotlivých městech, dává vám Sedmička jedinečnou příležitost a stává se vaším nástrojem pro komunikaci. Sedmička obsahuje zkrátka všechno, co je nutné k tomu, aby člověk byl v obraze a přitom se při čtení nenudil. Právě pro své nesporné kvality jako přehlednost, důvěryhodnost, vysoká prestiž a velkorysé inzertní možnosti se náklad vyšplhal až k závratnému číslu 689 000 kusů. Tím náš týdeník dotahuje nejrespektovanější tituly českého mediálního trhu. Stačí nahlédnout do grafů. V čtenosti, která je dnes 1 165 000 čtenářů, nemá Sedmička v porovnání s ostatními týdeníky žádnou konkurenci. V tištěném nákladu, jak už bylo řečeno, patří Sedmičce absolutní prvenství se svým nákladem 689 000. A porovnáme-li Sedmičku s ostatními suplementy, je opět vítězem. Následující grafy ukazují nárůst počtu čtenářů Sedmičky za pouhý půl rok. Od září loňského roku se čtenost téměř zdvojnásobila. Stejně tak se zvýšil počet pravidelných čtenářů a počet těch, kteří považují Sedmičku za svůj nejoblíbenější titul. A to je obrovský posun. Remitenda je naproti tomu tak nízká, že stěží překračuje 3%. Její vývoj pečlivě monitorujeme, proto víme, že každý týden víc a víc klesá. Naším cílem není nic menšího, než dosáhnout úplné nuly. Tisk téměř 700 000 nákladu probíhá od pondělí do středy v tiskárně Europrint, odkud se pak Sedmička rozváží napříč celou Českou republikou do více než 100 měst.
A to zdaleka není konečné číslo. A když už jsme u čísel, dodejme ještě, že balíky v celkové hmotnosti 51 tun rozváží po celé republice více než 80 vozidel firmy Media Service. V řádu pouhých hodin ujedou 14 500 kilometrů, tak aby se sedmička každý čtvrtek dostala ke svým čtenářům včas. Náklad v takovém gigantickém objemu klade mimořádné nároky na efektivní řízení celého procesu distribuce. Podílí se na něm na 160 lidí, počínaje řidiči přes kontrolory až po administrativní pracovníky a ředitele jednotlivých divizí. Ve větších městech, jako je Brno, Ostrava nebo Plzeň, probíhají tzv. Reexpedice. Odtud již sedmička putuje na svá přesně předem specifikovaná místa, kterých je dneska 2775. Tento náš strategický způsob distribuce přináší našemu čtenáři možnost ve svém městě či obci najít sedmičku na více než jednom místě. A protože sedmička platí za dobrou značku, renomované jsou i obchody, ve kterých na ní narazíte. Jde v prvé řadě o všechna obchodní a nákupní centra. Zárukou je zejména síť prodejen Albert, Makro, Oby, drogerie Rossmann či prodejny pečiva Panerie. V menších obcích stačí zajít k řezníkovi do cukrárny nebo do prodejny potravin. 150 distribučních míst máme na České poště. Stylové restaurace zásobují patřičným množstvím výtisků naši brigádníci. Se sedmičkou se můžete setkat i na větších nádražích, v místních knihovnách, většině městských úřadů, dokonce ve sportovních areálech či vybraných zdravotnických zařízeních. Místo dalšího výčtu by snad jen stačilo říci, že dnes už neexistuje mnoho míst, kde bychom naši sedmičku nemohli najít. A o tom, že si naši čtenáři svůj stojan vždycky najdou, svědčí specifický tvar našeho stojanu, do kterého jsme vetkli název titulu, což je číslo 7. A tím se naše marketingová komunikace spojila. Náš týdeník je k dispozici zdarma. Zařadil se tak do velké rodiny bezplatných evropských periodik, jako jsou úspěšné tituly 20 minut ve Švýcarsku a Francii, Hojte v Rakousku, Metro nebo skupina francouzských regionálních deníků Direct Plus. Drtivá většina těchto titulů vychází déle než sedmička. Přesto sedmička za pouhý rok své existence, jak čteností, tak nákladem, šlape na paty evropským lídrům. Když se probírám dnešními novinami, mívám většinou pocit, že ti novináři píšou jakoby sami pro sebe. Zabývají se samými umělými tématy, jeden od druhého opisují pořád dokola o skutečném životě nic. V tomhle smyslu je pro mě sedmička docela osvěžením, protože u ní mám konečně pocit, že se tam píše o normálních věcech pro normální lidi. Přes svou relativně krátkou existenci se nový týdeník stal neodmyslitelnou součástí české mediální scény. Ve výzkumech vychází pravidelně s nejlepším hodnocením. Podhoubí úspěchu vytváří další motivační faktory pro celý tým, který sedmičku dennodenně připravuje. Proto hodláme množství regionálních redakcí, možnosti inzerce i výjimečnou distribuční strategii nadále rozšiřovat a zkvalitňovat. Sedmička, to je týdeník z budoucností.